Takže vítám vás u druhého dílu pořadu Bazánek. Dneska jsem si sem pozval velice známého hosta, Davida Kaparza Lacinu. Takže já tě tady zdravím, Davide, čau. Ahoj. Já si musím prostě tlemit jak ten karty, vole. Ten moc... Takže dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Bazénku, máme tady číslo 2 a pozval jsem si sem velmi známého hosta AVP playera Davida Lacinu alias Kaparza, takže já tě tady zdravím, Davide, čau čau. Čau čau. Takže jak, já bych se vrátil zpátky k Dětkovicím, jak určitě víš, když jsi viděl showvího v mém pořadu, tak jak bys si hodnotil ty jakoby z pohledu team leadera vlastně LAN Dětkovice? Hru za děs. Ty debile, nech mě mluvit. To tě bylo strašný, kámo. Máš to bylo nejhorší. Takže dámy a pánové, vítám vás u Bazénku číslo 2. Dneska jsem si pozval velice známého hosta, je to David Kaparzo Lacina. Takže já ti tady zdravím, Davide. Ahoj. Ty jsi úplně tam. Vy, kámo, takový dílej, jsi šlo. Ty nevěděl, já jsem, vole, v cizině, čiho, tak to než to ke mně došlo. Ty, vole, ty... Já jsi nikdy nekoukal na zprávy, ty vole. Takže dámy a pánové, vítám vás u druhého dílu Bazénku. Dneska jsem si sem pozval velice známého hosta. Kdo to asi bude? Tak je to určitě AVP player David Lacina alias Kaparzu. Takže já tě tady zdravím, Davide, čus čus. Ahoj, ahoj. Takže vrátil bych se teda ze začátku k LAN Dětkovicím, tak jak by si hodnotil LAN Dětkovice, podobně jako showví v prvním dílu, jak by si to hodnotil vlastně jakoby z pohledu lídra týmu? Dobrá akce. Počkej. Ty vole, jako jsi debil, proč jsi mě zeptal hned na takovou otázku? No tak je to úplně defaultní otázka. Tak ty vole, když se musíš na něco zeptat, ne vole. A ne, jak ho hodnotíš LAN? Dětkovice? No tak jako jak to hodnotíš, jo. Tak jo, tak já to hodnotím tak, že prostě jsme hráli. Střelili jsme panáčky, jo, věnujeme se e-sport. Tohle děláš si prdel. Tak ještě jednou, pojď. Ty vole, ale to budu brát na 50. What doesn't kill you makes you stronger.